Nezapomeň nabít a natáhnout. Hej, hej, co se to tady sakra děje? Poslali tebe? To je urážka. Hej, hlavně si nenechej odprásku. Proč si to kurva někdy neskusíš sám? Hej, Vito, sklidně se. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. Tohle musím náckům uznat. Mašiny na zabíjení dělají moc dobrý. Věrnost je zvláštní věc, co by to? Používají tě lid. Stejně jako tě použil Klement, jako se tě použil já. Jsi jak skurvený, pěšáte v tom, všichni jste pěšáci, když si to uvědomíte. Ou, do prdele. Vito, jak se vede? Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Tohle, děťátko, to je základ. Když chceš někoho zastavit a změnit na mrtvolu, ber to jako dárek. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat? Nemám důvod. A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašílení. Všichni servou jako blázni. A teď vy ti šikmoucí mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý, takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak jde to, poslouchám. Hele, já fakt nevím, co se tady děje. To jsem nechtěl slyšet. Co je, neumíš anglicky, blbče? Já tě to hned naučím. To je smůla. Starý, dobrý časy v armádě. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Jo. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Znovu. Raz, dva, tři.